Podle programu měl teď následovat rozhovor s Janem Růžičkou, ředitelem pro vnější vztahy společnosti PPF a taky členem výkonného výboru BLF. Nakonec musel nečekaně odcestovat do New Yorku na SDG Summit. To víte, když OSN zavolá, tak jedete a my ho tímto velmi omlouváme. Ale mrzelo ho to a tak vám nahrál vzkaz. Sandra Feldham, která s ním původně měla ten rozhovor vést, se ho ptala, proč se v tuhle chvíli objevují názory proti ESG, jestli jsou ty názory opodstatněné a jak vlastně vznikají. Tak tohle je, doufám, jeho vzkaz z New Yorku. Hezký den do Prahy. Zdravím z půlnočního Washingtonu a Doufám, že jste máte skvěle v České národní bance na výroční konferenci Business Leaders A Tímto se moc omlouvám, že tam nemohu být s vámi, ale musel jsem kvůli neodkladným schůzkám odletět do Spojených států. Tak jsem se se Sandrou a jiným týmem domluvil, že vás pozdravím, alespoň takto. Od začátku po mně kolegové a kolegyně z Bolof chtěli, abych byl zrovna provokativní. Původně toto měl být rozhovor, ale vzhledem Časové a geografické vzdálenosti. A e, jsem na, namluvil aspoň krátký referát na téma, proč ESG není populární, proč e, geopolitika, makro, makroprostředí a vůbec všechno, co se ve světě děje, e, ESG hází trochu klacky pod nohy. Už vlastně samotná otázka. E, v sobě skrývá jedno úskalí. Co to je ESG? Je ESG nějaká absolutní hodnota? Je to lidské právo? Je to součást ústavy mezinárodního řádu? Že mu někdo hází klacky pod nohy? Já vlastně myslím, že by se dalo říct, že když to pojmeme takto, uh, klacky, klacky házené pod nohy, tak bych řekl, jestli něco hází klacky pod nohy, tak je to demokracie. Prostě v mnoha státech se ESG stalo politikem. A politici podle mě mají plné právo využít témata, která fungují v rámci jejich elektorátu. A vidíme ve Spojených státech amerických, v nejedném státě, v nejedné jurisdikci, stejně tak vidíme v mnoha evropských státech, mnoha asijských státech, to, že ESG začíná debatovat, což si myslím, že je vlastně dobře. Já vlastně nemyslím, že by takto zásadní otázky měly zůstat pouze na úrovni expertů, byť si jich můžeme vážit sebe víc. Prostě téma toho, čím budeme topit, stvítit, na jedné straně, na druhé straně téma změny klimatu, jakým způsobem se s ním vypořádat, víme, že se bavíme Uh, jenom jenom ve, ve Spojených státech, kde se mění o 3 trilionech dolarů, tak to jsou otázky ve skrze politické. A myslím si, že by měli a musí být součástí politického uh, střetávání. No a myslím si, že politika je tak trochu kivadlo, kdy uh, hodnoty, vize, uh, témata uh, oscilují od jedného extrému ke druhému, aby se pak někde ustálili. No tak jsme zde měli před covidem období, kdy čase hojnosti, lze vlastně říct, jezdí byl extrémně populární, byl to buzzword, všichni z tého chytali. No a teď jsme v nějaké, nechci říct extrému druhém, ale jsme v nějakém protipohybu. No a můj názor je, že se to někdy ustálí mezi na nějakém rozumném kompromisu, což už vlastně je cesta předu. To znamená, ta odpověď na tu první samozřejmě otázku, proč je ESG v problémech, já si vlastně nemyslím, že je v problémech. Prostě tady byly nějaké dva, tři kroky dopředu, je celkem normální, že pak je krok dozadu a pak se najde nové ekvilibrium a půjde se dál. A to si myslím, že se stane, že se děje. V tomto ohledu, jestli něco je pozitivní, a myslím, že nejen já, ale všichni, co jste v sále, tak jsem více méně vděčný za to, že Evropská komisa a Evropský parlament přijali regulaci CSRB, protože konečně víme, na čem jsme. Uh, ještě před rokem touhle dobou jsme řešili, jestli podle GRI, jestli podle sazby bylo tady nějaká debata kolem mezinárodních určitých standardů. Uh, to znamená, vidět, na čem jsme, je pro nás, co děláme ve firmách, ESG nebo non-financial reporting, vlastně uh, mana nebeská. Protože teď můžeme svým CFO, CEO, uh, představenstvům, dozorčím radám říct: tohle je naše fiduciary duty. Tohle je regulace, která je pro nás od jistého data platná, my se jí musíme řídit a ta regulace chce po nás tohle, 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 tohle. Podle mě je to skvělé. Můžeme pak uh, samozřejmě nesouhlasit, rozčilovat se, je to ale regulace, která je pro nás platná a víme, odkud a kam jdeme. Což je podle mě perfektní věc. S tím je samozřejmě spojené to, kdo by za ESG do budoucna mohl bojovat. To také byla samozřejmě otázka. Specificky se mě ptala, co mohou investoři udělat pro budoucnost ESG. Myslím, že to je podobně uh, falešná otázka jako. Kdo může za ESG, že mu jsou házeny klacky pod nohy? Investoři, hlavně ti, co investují do publicly traded entities, mají nějakou fiduciary duty, zase řídí se nějakou platnou legislativou a regulací. Nemyslím si, že je její úlohou uh, ochráňovat nebo posouvat ESG. Pokud ESG bude dobře fungovat, pokud se stane součástí. Uh, ať už regulace, nebo biznisové příležitosti, nebo nutnosti, investoři do něj půjdou. V tomto ohledu si myslím, že to období před covidem, nebo těsně po začátku covidu, kdy ty levné peníze opravdu se sypaly na nás ze všech stran, uh, byly problémové. Protože spoustu věcí, které by podle mě financování nemělo nikdy dostat, nebo jsou to předtím extrémně rizikové asety, tak dostávali horu peněz jenom protože si dali předméno ESG, nebo uh, Sustainable, nebo Renewable. Mnohdy to ani nic s tím společného nemá. Já to mám anekdotu, že jsem studoval uh, Sustainable Investment v Americe právě v tomto období a můj indický profesor se rozčiloval. jak je možné, že spoustu těch amerických, uh, především elektroaut firm, a včetně ten nejslavnější Tesly, může, uh, může se prosit jim, že oni jsou tam budoucnost světa. Podívejme se na dětskou práci v laborice. podívejme se, co se děje na kobal, v kobaltových dolech, podívejme se na celou tu škálu toho like spanu, toho, toho produktu. A takhle, tý, to je samozřejmě anekdota, můžeme debatovat o tom, jestli Tesla je nebyl, nebo ne. Každopádně těch peněz bylo tolik, že mohl financování dostat kdekdo. Teď se to podle mě stabilizuje, ta stabilizace je dobrá a spoustou třeba evropskou regulací CSRB si myslím, že v tom udělá jasno. A vidíme už teď, Například uh, v realitách, uh, že se dostává normálním biznesem, funkčním. Zákazníci se zajímají samozřejmě, o kolik uh, uh, dům propouští tepla uh, a kolik oni budou platit za energie. Analogicky vidíme to v kolejových vozidlech. My to sami známe tím, že vlastníme škodu transportation v rámci EPF Group. Zákazníci chtějí vlaky, které budou lehké. Vlaky, které nebudou uh, likvidovat koleje, vlaky, které v, uh, budou spotřebovávat uh, méně energie. To znamená, vlastně stává se to normální biznesem, což si myslím, že správně. Myslím, že správně zase z našeho pohledu, my to vidíme telekomunikací, kdy vlastníme několik telefonních operátorů nejen, nejen v Čechách, ale i v, v Evropě, tak vidíme, že PPA kontakty se stávají standardem, což je vlastně super. Uh, ten biznis už není jenom o virtual signaling, není o tom, že si nalepím e, čelo zkrátku ESG a vydám hezký report s ale prostě, je tam normální standardní biznisová příležitost, což opět je další e, voda na mlín e, nás, kteří e, tuhle oblast děláme ve stělách, protože opět můžeme svým e, salesákům, commercial directorům, finančním ředitelům říct, podívejte, Tohle jsou peníze, tohle funguje. Což si myslím, že je skvělé. Specificky v Čechách, samozřejmě, ta situace, víme všichni, nikdy nebyla tak růzová eh, jako v Holandsku nebo v Německu nebo ve Skandinávii. Eh, my jsme od podstaty národ skeptický a eh, libertariánský kvůli naší minulosti ve 20. století. Takže tady to je trochu těžší, ale o to víc bychom se měli snažit, aby to bylo praktické, aby to nebylo. Opravdu jen ten virtuální signál, že si budeme vzájemně rozdávat scény a vzájemně se zvát e, e, na akte e, a plácat se po zádech. E, v tomto ohledu, e, když se podívám na počet konferencí a ocenění, které můžete v České republice získat za ESG, tak bych řekl, že jsme Mekou. E, a v tomto ohledu opět si myslím, že když půjdeme trochu e, zpátky na zem a budeme se věnovat praktickým věcem, Což třeba já oceňuji právě na platformě Business Leaders Forum, že to je velmi praktické a zruší se reálné věci, tak si myslím, že budeme schopni přesvědčit jak české regulátory, kteří budou ty evropské změrnice implementovat, tak i naše partner zákazníky, že to má smysl. Opět, bude to industry od industry. A myslím si, že jsou samozřejmě oblasti, kde je těžké eh, otočit eh, kolečkem a najednou. V souhelných elektráren udělat elektrárny na vítr a, a na slunce. A jsou tam implikace nejen ohledně investice kapexu, ale stabilitě sítě, cenové politice, k jednotnému evropskému trhu s energiemi. To znamená, někde to bude složitější než třeba. Paradoxně si myslím, že to je jednoduché u těch budov, hlavně u nového developmentu. Takže bude to industry by industry, v tomhle si zase myslím, že se nám tam se ta evropská regulace nejen standardizuje, ale nějak, řekněme, normalizuje. V tomto ohledu já vítám tu zesilnou, důraz na, na double materialitu, pojďme řešit to, co je pro naše industries opravdu důležité. Jiné to bude pro home credit, jiné to bude pro auto, jiné to bude pro škodu transportation a jiné to bude pro ČES. A v tomhle si myslím, že to vlastně dobré. To znamená, kdybych tenhle svůj příspěvek uzavřel, tak jestli, jestli, my tady téhle nějaké partě příjeva z sále více než 200, co můžeme udělat, tak vlastně ukazovat praktické výsledky, co nejméně věnčů signaling. víme všichni, že to nikdo nemá rád. pojďme se dívat na to prakticky, pojďme se dívat taky na to, kudy běží zajíc. A ten svět se nepřestane ne, točit jenom proto, že my jsme skeptičtí k obnovitelným zdrojům a nebo k modernímu způsobu stakeholder kapitalismu, a to buzzword. Musíme se zapojit do vzady, protože nemá smysl, nemá o otál. Němci, Skandináci, Brusel už rozhodli za nás. Takže pojďme vymyslet, jak z toho budou profitovat naše firmy, naši zákazníci a Česká republika jako celé. Srdečně vás zdravím z Washingtonu, hodně zdravou konferenci, díky moc samozřejmě a týmu za pozvání a jak já vždycky říkám na jakékoliv konferenci, nebojte se mi napsat můj e-mail a kontakt najdete na LinkedInu. Hezký den všem.